Takže já vás vítám u dnešního videa a dneska si zahrajeme OnlyUp ve Fortniteu. Dejte like, odběr a můžeme jít na to. Tak jo, už se tam připojuju. Já třeba doufám, že to nebude tak těžký, jak si myslím, že to bude těžký. Protože tak jo. Si myslím, že mám jít asi tudy. Tady vyskáču. Co tam? Tam radši chodit nebudu. Nebo bych ještě spadnul, bych to dělat od začátku, ale to ještě by nebylo tak strašný. Hop, hop, ne. Tak dobrý, no. Jsem parkourista. Jsem si měl dát asi trochu tenčí skin. To už je jedno, stejně. No. Tak, schválně za jak dlouho se nám to podaří vyskákat. Si typuju třeba 20 minut. Dobrý, počkej, kam teď? Tam. Okay. Jo. Teď po pneumatikách. Ne, tak to dobrý, to jdu tady. Ale když byste chtěli i druhý díl, tak je i OnlyUp Chapter 2. Tak pokud chcete druhý díl, tak dejte na tohle video 5 lajků. Tak jo. Ještě Chapter 1 jsem nehrál, ale koukal jsem se na videa, jako z Chapter 1 hodně. A Chapter 1 za mě byla jako dobrý chapter, ale ještě jsem neměl tehdy počítač, takže jsem neměl na čem hrát. Tak, tady, hop. Co je tohle? Ne, já nechci. GG. Kde to jsem? Kam jsem se to To je asi zkrátka tak dobrý. Já myslel, že tam bude nějaký těžký parkour, abych se někam dostal. Asi to bude jako budova Tilted. Tak. Prčic. Tak. Dobrý, no. A chci se dostat aspoň na konec. Dneska. Já jsem jeli to. Tak. Nevím, kud má vůbec skáču, protože tady jsem minule nešel. Tady moc nemluvím, se strašně soustředím, ale tak když bych tady furt kecal tak a nesoustředil se, tak se stane přesně tohle. Tipněte si do komentářů, kam se dostanu. Já si tipuju tak do 3. sezóny víc ne. Tak, tady, hop. Ne! Ach jo. To je tak těžký prostě. To nejsem ani na začátku, to nejsem ani na konci. Když bych byl na konci, tak vím, proč lidi jakože říkají, že to je těžký, ale tady na začátku prostě já jsem jeli to a
neumím skákat. Ne. Ne. No tak dobrý, to je těžký. Teď se budu soustředit. Úplně nejvíc. Tak, jo. Soustředění. Mám lagy. OK. Jsem otevřel glide. Já jsem přišel na lag. LOL. Já můžu otevřít glider. Mně se nechce chodit po těch pneumatikách, protože jsou pro mě hrozně těžký. Tak. OK. Dostali jsme se tam, kde už jsem byl, ale třeba se dostanu ještě dál. OK. Tak. Opatrně. Tak jo. Tupírá hápka, dělej. Plav, tak jo, dostali jsme se nahoru. Teď musím přeskákat. Tady jsem se dostal nejdál. OK. Aspoň, že jsem spadnul. Já jsem takový jelito. Já neumím ani vyskákat tam. Potom jsem to skoro měl, já jsem se otočil a mě to schodilo. Jsem úplně levej. Bože. Dobrý no, super. Co to ale... Dáme si prostě úkol. Musím se dostat aspoň do třeba 2. sezóny. Nebo 3. Já doufám, že to třeba dokončím aspoň za půl hodiny, protože to aspoň bude nějak koukatelný to video. Jestli ne, tak jako budu naštvaný, že jsem lopata a neumím ani editovat video. Tak a teď se budu soustředit. Ne! Hele, už začínám být trošku naštvaný. Tam to je prostě zalagovaný, mě to z toho pořád
schazuje, nebo jakože klouže to prostě tak. Dobrý, no. Já to jdu zkusit tudma, protože... Kdo to jsem? Něco. To je vězení, to je ta jedna lokace z chapter 1. Dobrý, no. Tak jo, už jsem se dostal někam, kde jsem nebyl. Já strašně doufám, že nespadnu, protože když bych spadl, tak bych byl smutnej, naštvaný. Asi bych to rage quitnul. Ne! Dobrý. Kam teď? Nevím, jestli jsem si to zkrátil nebo ne, myslím, že to bylo spíš delší. Tak jo, teď to dám už. Nedám, dobrý, já jsem takovej ocás. Já doufám, že prostě se dostanu aspoň do té... do druhé sezóny. Tak a dost. Poslední pokus tomu dávám. Poslední. No tak dobře, ještě jeden, protože tohle fakt jakože bylo trapný. Nebo každopádně, jak jsem říkal, pokud byste chtěli další díl, tak dejte 5 lajků. A já se to pokusím dokončit. Tak. To bylo jakože... Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud byste chtěli další video, tak dejte like a odebírejte. A zatím ahoj!